Dobrý den, pane Nový. Děkuji za ocenění programu Starostů a nezávislých do Evropského parlamentu. Program TOP 09 bude zveřejněn někdy na přelomu srpna a září. Já sám jsem psal jednu část toho programu, která se týká regionů, regionálních funkcí a spokojené obce. Věřím, že prosadíme z našeho programu co nejvíc, protože na tom programu Starostů a nezávislých se podílelo více než 1000 starostů z celé České republiky a je to jejich každodenní zkušenost při setkávání s občany. Přeju vám všechno dobré a volte TOP 09.